Ahoj, lidé dobří. Zase jsem narazila na recept, který se mi zalíbil. A zachtělo se mi ho vyzkoušet. Tak, tady mám půl houby. Pozor, chyba. Tak, teď je to lepší. Půl litru mléka. Mělo by to být to tučnější mléko, ne to ředěné, netučné. Zapnu plotinku. Má tam přijít půl čajové lžičky soli a tam moje lžička na sůl je přesně tak polovina čajové lžičky. Tak. A přivedu k varu. Teď mám tady připravený kelímek zakysanky. Kde to je? Kde to je? Tady. Tento má 200 gramů. A dvě vejce. Tak si vyklopím kelímek na misku. A přidám dvě vejce. A rozmíchám. Pozor na mléko. Pozor na mléko. No, už se vaří mléko, tak do horkého mléka vleju tu směs.
A teď budu vařit tak dlouho, dokud se nezačnou tvořit hrudky. Hrudky už se začínají tvořit. Vůbec od toho nesmíme odejít. Pořád mícháme. Pořád mícháme, věnujeme tomu čas a péči. Hezky to hrudkuje, hezky. Super. Koukejte, jak to krásně hrudkuje. Musím dát pryč. To vypadalo na skořápku. Taky to mohlo být takovýto tmavý očko, jak ve vajíčku někdy bývá. Ale věřte tomu. Se skořápkama to nechcem. Ale koukejte, jak pěkně to hrudkuje. Vidíte to? Jak se to nádherně sráží. Už to bude. Už to bude. Koukejte se na to. Nádhera, to je ono, to chcem. Máme hotovo. Máme hotovo. Syrovátka je oddělená. Jdeme z plotny dolů. Tady jsem si nachystala hrnec. Sedník. Kdo má gázu? Je to lepší, já mám staré plátínko řidionké, poslouží taky. A musíme oddělit syrovátku. Tak, to bychom měli. Au, hajs. Buď opatrná, Mařenko. Se podíváme, kolik tam toho je, jestli nám to... Jo, ještě je to dobrý. Tak. Takhle tomu můžu pomoct a nespálím se. Tak. A teď. Takhle. Tu syrovátku nebudeme vylévat, protože mnozí možná víte, že ta syrovátka se prodává sušená v obchodech se zdravou výživou. No tak to přece nebudeme vylejvat, že jo?
Tady si to dám takhle na tuhle misku. Syrovátku si dám na stranu. A takhle pěkně. Ten náš výtvor zatížím. Ještě jsem? No jo, ještě jsme vymáčkli. Dobrý. Tak. Zatíženo. A do zítra jdeme do chladu. Dobré ráno, lidé dobří. Tak, tady máme to naše včerejší snažení. A nějak se mi to nelíbí. Vypadá to úplně jinak, než jak to vypadalo, to, co jsem viděla. Tak schválně, bude se drobit nebo nebude se drobit? Nedrobí se. Nedrobí. Koukejte. Ještě jeden plátek. No to byla patička, to nebyl plátek, to první. Koukejte na to. Koukejte na to. Tak, takhle. Podívejte. Tady jsem ulomila kousek, tak ho hned ochutnám. No. Dobrý. Příště dám trochu více soli. Čemu bych to přirovnala? Nevím, čemu bych to přirovnala. Tak já se bála, že budu ukazovat opět něco nezdařeného. A ono se povedlo. Je pravda, že se tomu musí vychytat nějaký mouchy, teď je to první pokus. Dala bych víc soli. A jak jsem přemýšlela, k čemu to přirovnat, abych vám řekla, abyste si mohli představit tu chuť toho sýra, tak bych řekla neslaný Balkán. No, takže když přidám více soli, ale asi ne tolik jako ten Balkán, ten mně přijde hodně slaný. Ale tady je to zase málo slaný. Takže na příštím pokuse více zmáčknout, více vyždímáním zmáčknout a více přisolit. Ale jinak dobrý. Tak lidé dobří. Ahoj. No to ten foťáček ani neumí pořádně zaostřit.